My, kteří v tom vyrůstáme, to tak necítíme. Tolik. Chápu. Dnes ještě na internetu, tak moderní, online. To za tvých starých časů to tak nebývalo, že? Ne. My měli televizi. Aha. A Sexta nám teď ukáže, jak to s tou televizí mysleli oni. Ahoj, baby, co máš pro nás dneska připraveného? Horste, už se ti někdy stalo, že jsi chtěl něco nakrájet a nůž se ti stupil? Už tolikrát, baby, a stále nemůžu najít ten správný nůž. Tak to máš dneska štěstí. Jak to, baby? Mám tu totiž brusunový nůž od značky Kentar Pro. Vážně? A co dokáže? Někteří lidé si kupují nože na šunku, na chléb, ale my máme perfektní nůž. Je vhodný jak pro levičáky, tak pro pravičáky a dokáže překrojit úplně cokoliv. Jak je to možné? Většina nožů se po prvním použití hned stupí, ale díky speciálnímu materiálu je téměř nemožné, aby tento domácí mazlíček přišel k úhoně. Chci si oloupat rajské jablíčko? Tak si ho oloupej! Přeřízne i lidskou kost, podívej! No to ne, baby! Ale prosím tebe, hoste, uklidni se, žádný infarkt, to byl jen žert. Naše za do sebe, když tu máme i toto. Betonový kvádr, co s tím chceš pro boha dělat? Chci ti ukázat, že nůž od značky Kentar Pro je skutečný profík mezi noži. Podívej. No ne, to je neuvěřitelné. On se neohne, on se zlomí. A právě proto, když zavoláte ihned, dostanete ne jeden, ne dva, ale rovnou 4 zbrusunové nože od značky Kentar Pro. A to se opravdu vyplatí. A to není všechno. Když zavoláte do 10 minut, získáte speciální magnetickou desku na nože. No ne, ona opravdu funguje. Dámy a pánové, díváte se na mě fascinovaní absolutně nimi. To je konečně jednou výhodná reklamní akce. Tak neváhejte, vezměte své telefony, zavolejte a objednejte. Takže si všichni zavřete oči a já vám nyní budu vysílat energii Reiki a potom na to okamžitě budu přidávat energii Šambaly. Energie Šambala je mezidimenzionální, vysoce účinná energie jemně hmotných světelných bytostí 5. dimenze. Jenom pro připomenutí, náš svět je v 3. dimenzi, takže v 5. dimenzi to je samozřejmě už bez nemocí a podobně. Tak jdeme na to. Já vám nyní dálkovým symbolem, zesilovacím symbolem posílám energii Reiki a okamžitě na to přidávám energii Šambala 1024. To jsou silné vibrace, chvění, brnění, může vám být do smíchu, ale i do pláče. A já vám tu energii nalejvám, jak kdybyste měli trichtýř v hlavě. Do vaší korunní čakry, která se začíná otáčet
freestyle zatančí Zuzana Norisová a Jan Klimeš. Pokud se deště dotýká, já vím, že se hůba. Měl říct, a se mluví trápí. Ty přece víš,